Možná znáte film, který se jmenuje Číslo 5 žije. Následující filmeček by se mohl jmenovat Číslo 1203 žije. Ale dejte si pozor, teď se jmenuje Ocelot. Prosím vás, Rakoviště to není. Jsou to vlastně auta šťastlivců, kteří si odvezli nové a ty staré mě sem takhle rovnají. Takže spoustu náhradních dílů necháváme zase pro ty chudší, ale většinou se to šrotuje, ekologicky samozřejmě. Nápad přišel tak, že jsme vlastně rozbili 2 auta a posléze, když jsme zjistili, že žádný náhradní díly na tyto vozy nejsou, jsme je začali vlastně schánět někde na Slovensku, vlastně tenkrát v závodě ta Strnava, a stali jsme se vlastně dealery Tazu. Vyvinulo se to vlastně tak, že jsme začali skládat vozidla z podvozkových částí, které jsme nakupovali z Tazu Trnava, a ty podvozkové části jsme potom přebrali včetně zařízení po skončení výroby. Likvidátorem Tazu Trnava byl inženýr Mikuška, který byl bývalý generální ředitel Tazu. A vlastně od něho jsme získali kompletní výrobu, včetně duševního majetku. Samozřejmě jsme koupili části rozpracované výroby. Koupili jsme část rozpracované výroby od několika závodů nebo fabrik a některé věci jsou tam řádově až na 50 let. Složitý to bylo v tom, že spousta uchazečů samozřejmě o tu výrobu byla a nikdo nevěděl, co si má koupit. My jsme byli připraveni na to tím, že jsme věděli, na kterých zařízeních se co vyrábí, a tím vlastně jsme oslovili pana inženýra Mikušku v tom stylu, že nám tu výrobu prodal. Na českém trhu nebo v loňském roce, řádově v předloňském roce, bylo ještě zaregistrováno 28 000 aut, z toho je vlastně 14 000 ještě dneska vysokozdvižných vozíků s motorem 776 nebo 77614, to znamená 1203, je řádově 8 000 sypačů a 4 000 jeřábů na českém trhu, tak si myslím, že je to zajímavá záležitost. Dostali jsme se ke všemu přes 1203, protože 1203 vlastně v době nedávné byla ve všech podnikách, byla ve všech zařízeních, ať zdravotních či sociálních, a tím pádem my jsme oslovili samozřejmě vedoucí doprav těchto podniků a přes tyto lidi jsme se zase dostali dál a dál a vlastně přes 1203 jsme ovládli Českou i Slovenskou republiku. V první řadě je to věc recese u spousty mladých lidí dneska a v druhé řadě je to věc ekonomická. Ekonomická věc, to je samozřejmě v dopravních zdravotních službách, je to věc v technických službách, kde vlastně to auto lidově se dá spravit kladivem a samozřejmě slouží za minimální náklady. Tohle jsou přípravky, které se dovezly z Tazu, z Trnavy, kde se vyráběly podvozkové části, tohle jsme neuměli vyrobit. Proto jsme to vlastně zakoupili a díky tomu to je celý podvozek toho auta. Tohle není vázaný homologace, je to volná činnost, je to vlastně výroba karoserie, musí se tam dodržet nějaké osvědčení o shodě a tak na tom roštu předpokládám, že je takových 60 až 80 položek. Tady jsou komponenty, které jsou námi vyráběné a těchto komponentů, některé teda z těch komponentů, a těch komponentů je 4200 vlastně na skladbě karoserie toho vozu. Děláme to de facto jako každá automobilka, která má spoustu kooperačních firm, v našem případě jich je asi 100. A samozřejmě my klademe důraz na finální výrobek. Finální výrobek je vozidlo, takže spoustu věcí samozřejmě nakupujeme a spoustu věcí necháme vyrábět v kooperaci. Motory ze 60. let to nejsou, jsou to motory daleko starší. Koncepce toho motoru sahá někdy do poválečných let. Je to vlastně takový trochu vylepšený Tudor. V takovéhle ty fázi nám to skládá kooperační firma. My vlastně ten motor takto převezmeme, ty komponenty dodáváme ty firmě my a ten motor se tady lidově řečeno dostrojí. To znamená, že se osadí hlavou, vyzkouší se, samozřejmě skončí na brzdě a posléze samozřejmě nadchází montáž do vozu. S motorama není problém, tento motor na rozdíl od jiných motorů, vlastně 12stovkový, toto už je 15, se liší tím, že vlastně slovenští konstruktéři dohnali obsah tohoto motoru zdvihem, ne vrtáním. Takže vlastně vrtání 1203 a 15stovky je stejný. Liší se samozřejmě zdvihem. Ty motory jsou bezproblémové. Sanity dneska se vyrábějí po takových 10 až 15 kusech ročně pro slovenský trh a tak 5 kusech pro český trh.
Sanita je o tom, že tam je samozřejmě ekonomická nějaká váha, kde vlastně ta 1203 vychází cenově v provozu velice dobře oproti jiným značkám. A další věc, že zástavba sanitní ve 1203 je nepřekonaná oproti ostatním vozidlům. Samozřejmě pro rychlou dopravní službu se nehodí, ale jako převozová sanita je pořád ještě vyhovující. Trnava vlastně nedělala úpravu zadní části, to znamená, že my děláme odrušení proti hluku v zadní části toho vozu pro klid vlastně a pohodlí toho pacienta. Dělá se tam samozřejmě jiná úprava ty zástavby v jiný povrchový úpravě koženky, která má samozřejmě zdravotnické atesty a dělá se tam vlastně i to čalounění je trošku bych řekl jiný než ve standardu stazu. Tady jsou vlastně uloženy všechny přípravky a zařízení od dodavatelů bývalého tazu, na kterých na většině z nich děláme a na kterých samozřejmě neděláme, tak do budoucna takový zájem z naší strany je o to, že bychom tady udělali takovou expozici, kde by byla k nahlédnutí vlastně výroba vozidel, jak se vyráběly v 50. letech. Tady sem jde ten rost základovaný, jak už jsem zmínil, tady se vlastně na něj nastaví všechny komponenty a tady se docílí konečný fáze vlastně výroby ty karoserie. Ta karoserie se tady celkově složí a odsud odjíždí vlastně do lakovny, kde se samozřejmě nějak povrchově upraví a přijde zpátky, kde se pak montuje v přední části našeho závodu. Těmito dveřmi ročně odjíždí asi 30 až 35 vozidel. 1203 se objednává na zakázku. Je na ní čekací doba řádově 3 měsíce jako na Rolls-Royce a 1203 se řeší individuálně smlouvou o dílo. To znamená, že v jakém rozsahu vy to vozidlo chcete, to si dáte do podmínek smlouvy o dílo, kde budete mít i termín dodání. Při podpisu smlouvy se začíná okamžitě toto vozidlo vyrábět. Finanční náročnost 1203 se pohybuje někde od 220 do 270 tisíc korun bez daně. Musí vás to bavit, jinak to dělat asi nemůžete. Děláme to vlastně proto, že je spousta nadšenců v naší republice i samozřejmě na Slovensku, kteří těmito autami jezdí a myslím si, že ještě dlouho jezdit budou a přál bych si to a myslím si, že ty auta do roku 2010 určitě vyrábět budeme. Naše firma se jmenuje Roman Jirouš Ocelot a Ocelot se jmenuje proto, že vlastně ocelot je jihoamerická šelma, která dožírá to, co ty velký nechají a myslím si, že to vystihuje všechno.